Ahoj, máme další týden a to znamená, že je tady další rozkecáno. Zdraví vás Práža. A je Vilko. A Vilko se styděl udělat úvod, takže ho dělám zase já samozřejmě. Takže jenom ve zkratce, aby jsme to nějak neprodlužovali, tak o čem se budeme bavit v dnešním videu, tak primárně to budou to přestupy Arsenalu, respektive, že na to nemají peníze na přestupy. Petra Čecha si rozebereme, Vlasčikovského, Jaja Ture, jestli se může vrátit do Premier League, Cavani, jestli by měl ukončit kariéru. No a potom se podíváme i na Škriňára, o kterém řekli vlastně v Interu, že nikdo si ho nemůže dovolit, tak my se podíváme, kdo si ho může dovolit. No a potom pojedeme otázky, které jste nám psali, takže jenom ve zkratce tam bude, jestli Chelsea potřebuje útočníka, výkony Šika, nová pozice Mourinha, jestli bychom mezi sebe přijali nějakého člověka o české lize a těch otázek je tam víc, takže nechcem říkat asi úplně všechny, ale nějak ve zkratce asi takhle stačí. O čem bude dnešní video, nebo na co se můžete těšit. A jak jste minule psali, tak klidně nám do komentářů někdo, kdo to bude koukat celý, tak napište, v jaký časy je jaká část toho videa a my to potom přidáme do popisku. Jo. Tak můžeš, Vilko, začít o tom Čechovi. Tak všetci víme, že Petr Čech po sezóně ukončí kariéru. Nevím, osobně jsem to nečakal. Skôr som si myslel, že možno tak skončí v Premier League a že by sa možno aj vrátil do tej českej ligy, aspoň na nejaký rok. Veď Čech má stále, myslím, 37 rokov má? Myslím, že 36. 36 alebo 37, čo je podľa mňa na brankára ešte pomerne vek v pohode. Mm-hmm. Zvlášť ako na Čecha, ono jde o to, že ešte minulý rok proste chytal v základu Arsenalu. To je proste no. Pořád top klub. Jo. Takže. A stále podľa mňa by mohol chytať v top klube. OK, teraz tam majú Lena. Ale podľa mňa akože nemal by problém si nájsť klub, kde by chytal a Branka 36 ročný, keď si vezmeme však. Ale za mňa taky a hlavne jde o to, že Leno podľa mňa ani není lepší ako než Čech. Tam jde jenom o to, že je mladší. To je jediný dôvod, proč. No, prečo chytá. No. Jo, za mňa taky by klidne Peťa mohli jít a buď by to mohl být někdo v Premier League, protože o Čechově známý, že on miluje Londýn a nechce prýt z Londýna, ale jo, prostě mohl to být třeba West Ham. Jo, nemusí to být úplně top klub. Jo, když chtěl zůstat v Londýně, tak prostě podle mě třeba West Ham úplně v pohodě. No, alebo aspoň ten návrat na ty české trávníky trochu, víš, trochu se ukázat. No jasný, to je druhá věc, no. Ale tam jsme se o tom bavili, že on prostě, jakoby náš národ je hrozně postižený. Tam prostě, u nás se prostě všichni kritizujou a třeba Čecha prostě v Anglii milujou, uznávají ho jak totální legendu. Prostě tam se ještě budeme bavit o tom, jestli je to nejlepší brankář Premier League a u nás prostě ani mu lidi prostě nedají uznání. Já úplně přesně vím, jak by to vypadalo, kdyby se vrátil do České ligy. Prostě všichni by ho hejtovali, on by udělal jednu chybu, řeklo by se, že už je starý, že na to nemá, což je úplně prostě nesmysl, že jo. A za mě i kvůli tomuhle nešel, prostě kvůli tomu českému prostředí, kvůli tomu, jak jsou tady lidi negativní. A on to nemá zapotřebí. A to je presne to, čo som sa ťa chcel opýtať, že ako vlastne českí fanúšikovia vnímajú Čecha? Lebo... Negatívne, hrozne negatívne. Spoustu ľudí, ako, když sa podíváš do nejakých diskuzí, ale to je proste o tom, že jako u nás sa jednu dobu neměl rád ani Nedvěd proste. Mne připadá, že v Čechách jako nikoho nemá nikdo rád, ty vole. Víš, akože my tady máme rádi, ja nevím, Royce, ty vole. A kritizovali sa hlavne výkony Čecha v reprezentácii, lebo, tak, ja, možno, je, určite, lebo ja možno trochu odskočím. U nás bolo niečo podobné s Marekom Hamšíkom v reprezentácii, ktorý tam bol v podstate jediný taký kvalitný hráč a dosť často sa kritizoval. Všetci hovorili, že v Neapoli je to hviezda a na Slovensku nič neukázal a nedáva góly, nedáva asistencie a stále bol kritizovaný. Teraz sa trošku už zmenilo, hlavne preto, že už tam aj tých lepších futbolistov okolo seba a hraje na svojej pozícii, to je druhá vec. Ale či to bolo také podobné s Čechom? Určite, určite. Ale jo, na jednu stranu, jo, on proste udial chybu, tuším, neviem, jestli to bolo Euro nebo mistrovství světa, ale proste udial chybu proti Turecku a od tý doby proste je v Čechách, tyjo, je braný snad jako průměrný brankář, co si úplne šílený proste, jo. A druhá vec... Jednu chybu to... asi za ňu posudzovaný. Co? No, jasne, proste. Víš co, jako, Je to takový, že oni se potom už kritizovali i jeho výkony v Chelsea, jo? Že on prostě udělal nějakou chybu, ale prostě každý brankář dělá chybu a úplně každý, absolutně každý, se můžeme bavit o těch úplně nejlepších, stačí se podívat, co v létě udělal De Gea, to znamená, že špatný brankář, potom se podíváme, co udělal proti Tottenhamu o víkendu, jo? Prostě to, že doma udělá chybu, neznamená,
neznamená, že je jako nějaký tragéd. Druhá věc, když Karius celý rok nic nechytí, pak prohraje celý finále, tak to už je jako zase jiná situace. Jo? Ale víš, pokud se bavíme o těchto brankářích, ať už je to Deche a Čech a nebo další, tak prostě jsou to top golmani a to, že udělají někdy chybu, je prostě úplně přirozený. Každý děláme chyby, všichni. Ronaldo nikdy nedá šanci. Messi nikdy zkazí přihrávku, jo? Prostě to je úplně přirozený, prostě nikdo není dokonalý. No ale lidé to potom tak využijí, lebo na toho člověka v podstatě nikdy nemohli něco zle povedať a potom se něco najde, tak to využijí a toho se drží a stále jdu si to svoje, prostě, víš. Přesně tak. A já to třeba naprosto takhle chápu, že prostě Peťa se nevrátil do té české ligy. Mrzí mě to samozřejmě, hrozně moc mě to mrzí, protože mít Čecha v české lize, to by bylo neskutečný. Pro mě po Nedvědovi je to nejlepší český fotbalista, kterýho jsem já zažil. Nechci hodnotit ty, který já jsem nezažil. No, ale takže novodobé historie, no, můžeme povědět. Přesně tak. Prostě po Nedvědovi je pro mě právě on jakoby ten nejlepší, takže kdyby se vrátil do české ligy, tak to by bylo obrovský. A už jsem byl nadšený, když se vrátil Tomáš Rosický, prostě taky neskutečný prostě hráč. A kdyby se vrátil ještě Peťa Čech, tak to by bylo obrovský. No. Ale by se podle těba jakože mohl vrátit. Od Rosického není prostě žádný Spartan. Jednak se narodil v Plzni. No, druhá věc je, že ve Spartě chytal jenom rok, než odešel do Rennes, tuším. Jo, takže je to trochu jiná situace, než jako měl Tomáš Rosický, no, který prostě jako miluje Spartu a dýchá pro ní. Což prostě pro Čecha to byl jenom jeden z mnoha klubů. No. A dobl šance vracet asi nemá smysl. No. Čiže myslíš, že keby sa akože chcel vrátiť, že by to bola Sparta? Nebo jak to vidíš ty? Myslíš, že sa měl ešte vrátiť do Českej ligy? No ja som povedal, že podľa mňa sa mohol vrátiť do Českej ligy, lebo napríklad zase bočím k tomu Marekovi Hamšikovi, on sa tiež v jednom rozhovore myslím vyjadil, že by si rád ešte prišiel zahrať na Slovensko za Slovan, kde vlastne začínal s futbalom a to by bola úplná pecka, lebo Slovan aj vystával nový štadión. A proste tá slovenská liga nemá nejakú úroveň, ale proste bol by tam Hamšik, ty kokso, hej, ako neskutočný pojem, tak to by bola krása. To by som sa možno ešte aj šiel pozrieť, vieš. Jo, ako kdyby Čech byl v České lize, tak ja tam reálne proste budu chodiť na nejaký ty zápasy, kde on bude chytať, že jo. Neříkam, že na všechny, ale určite bych na ty zápasy ako chodil. Je to proste lákadlo. Momentálne Česká liga nejakým spôsobom, nemám tam dôvod chodiť, ale v momente, kdyby tam byl Čech, tak ako jdu hned, že jo. No, tak ty nemáš dôvod, vieš, a to ešte potom si pozrieť, aká je slovenská liga. Česká je trikrát lepší, vieš, a bože. Jo, já vím. Tak víš co, jako pro mě Česká liga znamená, že já tam jdu pětkrát za sezonu, se jdu podívat na fotbal. No, tak to hej. To aspoň něco. No, jo, tak ono zase občas to je tak, když prostě nehraje se Premier League, anebo se ten zápas hraje v pátek nebo v pondělí, tak prostě se podívat jdu, to zase jako jo. Ale je to spíš taky, víš, že jdem prostě třeba s kámošema, je to spíš takový, víš co, máš jít sednout někam na pivo, tak když radši na fotbal. Víš. Tak ale víte, máte aspoň ty dobré derby zápasy, hej, Sparta slaví a určitě, Sparta Plzeň, tak to, myslím si, že to už má nějakou úroveň. Přesně. U nás je největší derby Slovan Trnava, hej, a to se tam jdu všetci pozabíjat, ty kokso. na štadioně, ale vážně, to Světlice, no. Já, Světlice jsou v pohodě, ale... Uh-huh. No, je to bordel. No a ešte by som tak chcel sa k tomu, či je podľa teba Čech najlepší brankár v histórii Premier League? Bavíme sa o Premier League, čiže o tej roku 1991. Lebo konkurentov tam má asi reálne, ja som ich napočítal troch. Prvým je Schmeichel, druhým je Van der Sar a tretí by ešte logicky mohol byť David Simon z Arsenalu. Ale potom už veľmi inú konkurenciu nemá, lebo Decheu ešte rátať asi nemôžeme, Hart asi taktiež nie, hej, čo si tu budeme hovoriť. A kto iný potom? Peperin? Ja práve teďka ja som přemýšľal, celú dobu, co si mluvil, tak ja som přemýšľal na nejakým menom, a ako nenapadá mne nikto. No ešte ten Peperin, ale to asi tiež, asi nemá na tých troch, štyroch. Čiže reálne asi len ten Schmeichel, Van der Sar a možno ten Simon, ale ani do toho by som veľmi nešiel skôr. To je asi medzi tým Schmeichelom, Van der Sarom a Čechom. Jako za mě Van der Sara bych jako rovnou vyřadil. Prostě ten chytal ve Fulhamu, to jako není nic moc. No jasně. A potom dobře, teda v United byl skvělej, ale nebyl dostatečně konzistent, nebo nebyl tam dostatečně dlouhou dobu na to, aby mohl být nejlepší brankář historie. Takže 6 rokov je podle těba málo v United. Za mě jo, pokud se bavíme o nejlepším brankáři historie, tak prostě by tam měl podle mě být jako delší dobu, anebo být totálně dominantní. Jo. To už by musel... Takhle, on byl prostě
byl hodně dobrý, Van der Sar, ale nemyslím si, že byl nějak lepší než Čech ve svojí... Tak len podotkním, akože stále drží Van der Sar najdlhšiu minútu až bez gólu inkasovného, 1131 minút, áno? To je dosť dobré. A takhle, já neříkám, že byl špatný. To jako v žádném případě. Ale prostě ten vek v klube, a v té anglické. Přesně, a druhá věc je, že Čech má tuším nejvíc čistých kont v Premier League. Víš, jakože ze všech brankářů má tuším nejvíc čistých kont. No tak Čech je v Premier League od roku 2004, hej, čiže to je 15 rokov. To je extrém právě. A asi i kvůli tomu, on prostě dlouhodobě byl top. Vem si, že měl to těžké zranění hlavy, jo, dostal se z toho, vrátil se a pořád byl top, jo. Takže za mě asi jo, nejlepší brankář historie Premier League. A to je právě na tom to nejvtipnější, že my si to tady ani nedokážeme vážit v Čechách. Jo. My si tady nedokážeme vážit toho, že prostě dobře, řekli jsme to my, to neznamená, že to tak musí být. No jasně. To jako skoro vlastně, jo, jsme to řekli my. Ale jo, víš co, v Čechách si to vůbec nevážíme, jo. Tady prostě, že Čech končí kariéru, to by mělo úplně, já nevím, tady by měl být prostě plný Václavák v Praze. Sochu by mu mali postavit. No a jako, a proč ne na druhou stranu? No jasné. Víš, jakože kdo z nás, ty vole, tady se neprosadil, víš, český hráči ani v druhé polovině Bundesligy. Jo, tady někdo jde do týmu, který hrajou, ty vole, o 15. místo v Bundeslize a oni tam nehrajou, ty naši český hráči, víš, neříkám, je tam Darida, je tam Kadeřábek a tak, ale prostě 90% českých hráčů je v zahraničí úplně v prdeli, jako. Jo, a tady máme někoho, kdo v té nejtěžší lize na světě je nejlepší hráč v historii na svém postu. A nedokážeme z toho vážit, což je jako šílené. Je to smutné. Ale to isté je na Slovensku, čiže... No, jasně. To je v pohodě. To je úplně v pohodě. No, hele, můžem... Nebo ještě můžeš ty, jestli je podle tebe, a potom přijdeme na ty přestupy Arsenálu. Že už podle mě jako je tiež. Ale je to podle mě těsné s tím Schmeichelom. Mm-hmm. Prostě těsné, lebo Schmeichel bol akože parádny brankár. Čo si tu budeme rozprávať? To bol proste blázon. Mm-hmm. Ale asi aj tie roky, ktoré strávil v tej Premier League a trofejami sú si dosť podobní so Schmeichelom, to som ešte nerozprával. Čech má vlastne 4-krát Premier League, Schmeichel 5-krát, Ligu majstrov majú raz, Schmeichel má tiež raz, čiže v tomto sú dosť podobní, ale asi tým tou dlhovekosťou v Premier League zvolím Čecha, ale tesnotka nad Schmeichelom. Dobře, a můžeme rovnou teda přijít na ty přestupy Arsenálu, protože Emery mu vlastně bylo řečeno, že Arsenál není momentálně schopný v lednu koupit žádný hráče. Není schopný jako nikoho koupit, nemají prostě na to peníze a jediný, co jsou schopný, tak je přivést někoho na hostování. Takže můžeš dát nějaký názor, já se k tomu ještě vrátím, protože k tomu tady mám něco napsaného, takže k tomu se ještě vrátím. Každopádně pojď první ty, co si myslíš ty o směru, jakým jde Arsenál. A plus vlastně, jaký vliv to měl i na podpis smlouvy s Ramseym. Tak v prvom rade to je jako dost také zaražajúce, že prostě taký klub, takých rozmerov ako Arsenal prostě povie, že nemá peniaze na prestupy v dnešnej dobe, kedy prostě aj tie úplne malé kluby prostě tam dajú 35 mega za hráča, aj Fulham kúpi Seriho. A prostě Arsenal s takou fanúšikovskou základňou v Ázii všade proste povedia, že nemajú peniaze. Ako OK, stavali štadión a neviem čo všetko. A nikdy nejak extra akože nenakupovali, ale že vyslovene povedia, že nemajú peniaze na prestupy a že môžu priniesť niekoho na hosťovanie. No a koho privezú na hosťovanie? No nikoho, že to je jenom proste. Ale vieš, reálne, kto ti pustí top hráča v januári na hosťovanie, vieš? No nikto, to je proste jenom tak, akože nieco řeknú, víš, akože to nemá žiadnu výpovední hodnotu. Ako koho zoberú, neviem, Iska zhosťovať z Reálu, alebo ja neviem si to predstaviť, vieš, vôbec. Aha. A plat mu musia dávať a proste títo hráči berú veľké prachy v dnešnej dobe. No jasne. A tam to práve není o tom, že by měl přijít top hráč, to je proste, že môže přijít na hostování niekto, kto třeba rozšíří kádr, víš? Ale vieš, príde taký borec ako Lichtsteiner, vieš, no. To je bohová posila. Práve. No, takže možno rozšíriť kádr, áno, ale reálne hráči nejakých kvalit, či už stoper alebo krídelník im proste nepríde na hosťovanie. To im v žiadnym prípade. Jako, ja som sa bavil s kámošem, ktorý vlastne fandí Arsenálu a on mi na to dal docela takový zajímavý pohľad, pretože Arsenál, jedna vec je, že proste stavili nový stadion, to všichni víme, tam sa utopilo hodne peniaz,
Druhá věc je majitel, který prostě ty peníze do toho klubu tolik nedává, ale třetí věc je ještě finanční fair play, na kterou bychom neměli zapomínat. A tam je to i o tom, že Arsenal vlastně teďka dojíždí starý smlouvy jak s Pumou, tak s Emirates. Vlastně Puma a Emirates jsou hlavní sponzoři na dresu a i všude jinde. Takže jsou to prostě starý smlouvy, nevím úplně, nechci kecat, jestli to je 6 let, 10 let starý, nevím, na jak dlouho to podepisovali. Každopádně letos v létě ty smlouvy končí. Končí smlouva jak s Pumou, tak s Emirates. A je tam, je to o tom, že plus vlastně ještě bych chtěl tady připomenout, že nejsou v lize mistrů zase, což no, taky jsou nějaký peníze. To jsou riadné prachy. A, ale primárně i ta liga mistrů, prostě to nejsou takový sumy jako, jako Puma nebo Emirates, jo. Prostě ty sponzoři. To je o tom, že Arsenal, jestli třeba podepíše prostě s Adidasem novou velkou nějakou smlouvu, prostě něco, co má United, a potom s Emirates bys to mělo prodlužovat, tak to jsou jako obrovský peníze, díky kterým oni prostě dostanou, dejme tomu, 50 mega plus každý rok, no. Jo, a který se můžou dát do přestupu. A je to právě o tom finančním fair play, kdy, jak říkám, nemám to úplně tohle nějak 100% potvrzený. On to je jenom o toho kámoš, který vlastně to zjišťoval a hledal to na netu. Každopádně vlastně oni mají problém s finančním fair play, protože ono, i když to nezdá, tak Arsenal jako nakupoval fakt za dost velký peníze hráče, nebo spíš utrácel dost peněz. On, když se podíváš zpětně, tak třeba taky Šaka stál prostě skoro 40 mega jako no, 40 stál, no, a oba nějaký 64, myslím. No jasně, takže oni prostě jako nakupovali ty hráče, ono to nezdá, ale oni ve finále utratili po United asi ty jako nejvíc ze všech klubů za poslední roky. No a predávali, keď si vezme školu, predali. Akože sa im spätne vrátili peniaze. To je presne tá druhá vec. Fan Persie šiel za 20, ale to je dobre. 2013 rok, starý. Jasne, a 21. Ani Fabregas nešiel za veľké prachy do Barsi. Ne, no, ja neviem, za kolik šiel. Třeba 30 stál, víš co, neviem presne, ale fakt nestál moc. Jako nestál, ani Nástry do City nešiel za veľké prachy. Ten šiel taky za 20. No. Mu končila smlouva. Končila mu zmluva, vieš. Mm-hmm. Ale to je presne o tom, že Chelsea třeba nakupuje hráče za hodne peněz. Ale mají skvělý net spend. Oni prostě za hodně peněz hráče prodávají. Takže tam se to dokáže vybalancovat. Ale prostě Arsenal neumí prodávat. Dlouhodobě prostě. Jo, a no stále. To je právě s tímhle problém, že oni by, jasně, podepíšou nový smlouvy, to jim udělá plus 50 mega, do Ligy mistrů se teda jako nedostanou, nebo pochybuji o tom, že by se tam dostali. A potom právě to je zase ta druhá stránka toho, jo, že ono ještě dá se to samozřejmě ochcet. Jo. Ty můžeš si prostě dát, dejme tomu, majitel City má ještě majitel firmy, teďka nevím přesně, jak se ta firma jmenuje, ale prostě je to firma a on může dát vlastně jako sponzorský dar jako firma klubu. To znamená, že jeho firma může dát peníze Manchester City jako klubu. Ale on City, jako osoba City to udělat nemůže, když je majitel. City to neurobilo tím štýlom, že oni kupili vlastně, ta firma kupila práva na fotky tých hráčov Manchesteru City? Myslím, že to tak robili. Nevím přesně, jestli to bylo na fotky, ale vím, že nějakým takovýmhle způsobem to bylo. Ale nevím tak přesně. Tak sa mi zdá, že oni vlastně kupili akože práva na fotky od Manchesteru City za nějaké prachy a tým si to vlastně vykryli, hej, akože riadne ojeby. Jasně, přesně, a takovýmhle způsobem se teda udělat. No ale jako reálně z toho City môžeme mať ešte riadny prúser, hej, čiže to nie je asi moc cesta. A cesta to, jako, hele, to asi do toho bych teďka asi úplně nechodil, každopádně právně v tom není problém. Prostě oni si něco koupili, to, že to prodali za hodně, je druhá věc, to, že ten, je to otázka, jakým způsobem to dokážou právně ošetřit. Spíš si myslím, že je to něco, co se ošetří tak, aby se to neudělalo v budoucnu. Jo, myslím si, že jako no. Způsobem se to ošetří, ale zpětně za to nemůžou prostě trestat City, protože nemají vlastně za co je trestat. Prostě to koupila firma. Ty rozhodl nějaký trest, ale nevím, jak se to dále vyriešilo, alebo jak se to rieši vůbec, lebo jsem trochu z toho vypadl. Ale nemá se to riešilo, lebo jako je to podvod, co si budeme. Jako je, ale prostě pokud se na to podíváš po právnické stránce, prostě kupuje to firma, ne fyzická osoba. No, to určitě, hej. Takže tam si myslím, že oni, i když morálně to není správný, tak oni se přesto nějakým způsobem nedostanou. A tady je zase druhá věc, potom ještě se vrátím k tomu Arsenálu, tak bych dal příklad jakoby druhý klub z Manchesteru, United, a
tam je to o tom, že oni mají obrovský marketing a díky tomu si můžou dovolit nakupovat všechny tyhle hvězdní hráče za hodně peněz a můžou si dovolit koupit Pogbu, Lukaka, Alexise a tak. A nemusí ani prodávat prostě, lebo nemusí prodávat za velké prachy. Přesně, protože oni mají stále můžou kupovat. Mm-hmm. A to je přesně ten rozdíl, víš, že prostě United má ten marketing na taký úrovni, že oni prostě oproti Arsenalu vydělávají na marketingu několikanásobně jako jiný prostě peníze. A ty si potom můžou dovolit dávat do těch přestupů právě. Tak ještě k tomu jinak, tak můžeme si povedat, že United je jeden z největších klubů a jeden z, jako co se týká toho globálního působení. Len si vezmi, prečo asi United podpísali Chevrolet zmluvu? Už máš působení v Amerike. Už si tam na trhu v Amerike. Chodia tam na turné. Pravidelně tam chodí na turné. Park Ji-sung. No to som práve chcel povedať, Park Ji-sung proste, to bol proste macher, ale bol proste z Ázie a proste enkláva fanúšikov, proste kto nefandí tam, keď máš Park Ji-sunga v Manchester United, tak fandíš Manchester United. Česne. Však myslím, potom... bol si na Old Trafford a asi videl si tam proste ten príliv tých Ázičanov, ktorí chodili do toho megastoru a vychádzali tam s 5 taškami, ty koksové žvonku. Aha, aha, to je masakr, to je masakr. To je masakr prostě, čiže Manchester proti Arsenalu je v tomto ďaleko, ďaleko pred ním a možno aj pred ostatnými klubmi v anglické lige. V Premier League určitě, ono. Můžem asi klidně i dál. Máme tam, že Blažčíkovský ukončil smlouvu ve Wolfsburgu, teda musíme říct, že v Německu teďka už ani nehrál, no a vrátil se zpátky do Polska, konkrétně do Wisly Krakov, odkud ho předtím, než odešel do Dortmundu, nebo předtím, než odešel do Německa, koupil právě Dortmund. No ale co je podstatný, tak on v Polsku nejenom, že bude hrát zadarmo, to znamená, že klub mu nebude platit vůbec nic, ani korunu, on prostě bude trénovat a hrát zadarmo, plus navíc klubu půjčil 300 tisíc euro. Nevím, kolik to může být na český, ale prostě 300 tisíc euro je dost peněz, podle mě. Nevím, kolik je to na český, ale bude to nějaký ten milion určitě. A jinak, aby jsme ještě řekli, kvůli čemu to bylo, tak oni vlastně mají finanční problémy, což dává smysl, a hrozí jim reálně sestup do nižší soutěže právě kvůli tomu, že by mohli zkrachovat nebo něco podobného. Takže co třeba říkáš takhle na Kubu? Jo, že prostě udělal takovýhle krok, plus už v Dortmundu předtím, jo, odmítl dokonce jako velkou větší smlouvu. No jasně, odmítl větší smlouvu a řekl, že nechce takovou velkou smlouvu, že si žádný fotbalista nezaslouží. Ako určitě to je krásné gesto, lebo dať prostě klubu v Polsku 300 tisíc euro, a to jsou obrovské prachy právě pro taký klub. Mm-hmm, určitě. Ale to je to, čo jsme se aj bavili ještě chvílku předtím, ako jsme začali natáčať, že to může mať trochu aj... Vlastne to môže vychádzať z toho, čím si Blažčíkovský v detstve prešiel, lebo tam je za tým skrytý dosť veľký príbeh, lebo vlastne Blažčíkovského otec dobodal vlastne matku Blažčíkovského a tam sú možno skryté nejaké tie pomery toho hráča, proste nejaké hodnoty, česne, hodnoty no. z ktorých ten Kuba žije, no, v ktorých žije vlastne ten Kuba. Mm-hmm. Lebo povedme si, ktorý futbalista sa len tak vráti a dá prachy, vieš. No jasně. A ono to není jako první krok prostě u Kuby. On několikrát se stěžoval na ty platy fotbalistů a to je přesně ale o tom, jo. Stěžuju si, ale něco pro to dělám. Jo, nejenom, že si stěžuju, ale on si stěžoval a odmítl velký peníze v Dortmundu a teďka dokonce nechce nic. No. Jo, což je podle mě jakoby příklad, který je hoden jakoby následování, že prostě nechci říkat, že všichni mají hrát zadarmo, ale chci říct, že prostě jednu věc říkám, ale podle toho se i následně chovám. Jo, prostě mě vždycky vytáčí, když někdo, víš, kritizuje, že tady prostě Ronaldo nebo někdo takovej dal peníze a v komentářích vidíš, no, on to stejně vydělal za týden. No, alebo prostě nějaká charita a vyzbírají futbalisti 30 tisíc eur a pověděl, že to je málo, víš. No jasně, jo. A tady se bavíme, OK. A teď si všichni, co to posloucháte, zahněte do svědomí prostě. A kdo jste dal třeba kilo někomu jenom, jo? Nebo ty vole 10 euro prostě na Slovensku, jo? Kdo to jako udělal? A to je to, kde se jakoby láme ten chleba. To je to, kde prostě vidíš jakoby ten rozdíl. Neříkám, že máte dávat každému prostě bezdomovci, který ho potkáte, ale prostě, když vám někdo přijde sympatický,
a hodíte mu tam tu dvacku, tak ono se ve finále nic nestane. Jo, a uděláte prostě aspoň nějakou dobrou věc. A nebo držte hubu. Ale... Jo, prostě a nebo nekritizujte nikoho jiného, kdo podle vás no, přidává. Jo, ale prostě 3000 to je akože dost, ako dobre, možno to je reálne trojtýždňový plat bol jeho v Dortmunde, možno štvor, hej, mm-hmm. mesačný možno, ale aj tak, to by sa také sumy len tak zdal, hej. No jasne, jasne, jo, viem si, že neviem, kolik dneska se vydeláva. 30 000 se vydeláva, 20, 30 se vydeláva v práci. Takový, víš, taky to tak normálne. Ale tak ty když ješ v Česku, no tak u vás možno viac, vieš. No jasne, ako 30 000 eur asi ne u vás, no. Ale jakoby na české, no nevím, 20, 30? Kdyby si to premenil, no ale dobré. No, tak u vás to je, nevím, kolik, 800 000 euro? Jak? No u vás to je kolik, tak měsíčně, 800 000 euro je nějaký taky ten normální plat? Ako priemerný plat na Slovensku vychádza nějakých, myslím, 900 eur. Aha, no jasný, okolo toho litru, no. Ale to je priemerný, vieš, a to je dosť tak skokovo. Aha, no jasný, no jasný. No, vieš, priemerný je proste stále priemerný, to je nejaká fiktívna hodnota stále. No, každopádne asi tady u toho nebudeme nejak dlouho, šlo mi jenom o to, že proste chtiel som tohle určite zmínit, není to na samostatný video, protože je to prostě dal peníze, takže právě kvůli tomu mě baví tohle rozkecáno, že prostě víš, že my si vybereme témata a můžeme říct ty vole 10 témat a nemusíme o tom dělat video. A víš, no. Tak taky ty krátký témata a máš to a za 5 minut to máš vyřešené. A je po za 10. No, nebo za 10. No. Tak už bychom o tom mohli i video. No, hele, další věc, co tady mám rozepsanou, tak to bude taky krátký. Yaya Touré se chce vrátit do Premier League. Mm-hmm. A momentálně teda beze smlouvy. A byl v Turecku, teďka hrál, ale tam odešel se slovama, že chtěl klubu jako něco dát. Vlastně takhle něco dát. Chtěl mu vlastně vrátit to, že tam v minulosti nastupoval, předtím, než odešel jakoby do vlastně velkého fotbalu. Jo, a chtěl teda klubu něco vrátit, ale jo, jsou tam nějaký finanční problémy, podle všeho prostě se mu nelíbí ta mentalita, jo, přece jenom on je prostě zvyklý vyhrávat ze City, jo, a potom tam přijde nějaký takový klubu, úplně to asi není, je to velký skok, takže se chce vrátit zpátky do Premier League, no a co si o tom myslíš? Že na to už prostě mať nebude. Myslíš, jakože vůbec, jako je mi jasný, že ne top 5, ako? Ale myslím, že to vůbec? Z klubu určitě, no ale reálně, kto by ho mohl vzít? Reálně uvažuj. Středného lenivého záložníku Yaya Toureho. Hele, já si myslím, že takhle, neviděl jsem prostě ho hrát. Vezme ho prostě nějaký, já nevím, vezme ho Fulham, bude ho platit, lebo on nebude mať požadavky platové podle mě nízké. To je přesně druhá věc. Jo. Tam bych to asi rozdělil právě na tyhle dvě věci. Jestli na to má herně a potom, když ano, tak jestli ho má šanci ten klub zaplatit. Protože to je prostě otázka, jo, kolik on bude chtít. Jo. Ale bych to ještě doplnil, či bude ochotný vlastně se svojimi požadavkami klesnout dole. Přesně hej. Tak. Tak bych to povedal skôr. Hele, takhle, pokud se podíváme čistě na tu první část, což je herně, jestli na to má, tak podle mě na ty menší kluby pořád jo, na pozici prostě ofenzivního záložníka. Víš, no, že zase ale budeme... Ale jakože kto ho zaplatí, toto vravím stále. Tam je no, největší jasně, problém. Jasně, ale tam je to o tom, chceš hrát fotbal v Premier League, anebo tam jdeš kvůli penězům. Jestli tam jdeš kvůli penězům, můžeš jít do Číny. No, tak určitě, no. Jo, víš, a tam je otázka, co ten Touré teďka chce. Ale myslíš, že by ho také ty malé kluby, jakože malé, no malé, oni jsou dost velké ty kluby, ale či by ho reálně vzali? Lebo predsa Yaya už má akože aj dosť rokov. Aha. A na ňom to postaviť, no čo z neho budú mať, vieš? Takhle, ja si nemyslím, že by to na ňom mieli stavieť, ale myslím si, že takhle, nebude to na to, aby to bol klíčový hráč a hral každý týden. Na to už prostě nemá fyzičku. To je jasné. Určite na to nemá fyzičku. Druhá vec je, nikdo nevíme, v jaký fyzický kondici momentálne je. To je dosť ako podstatný. No. Protože já bych ho potřeboval vidět hrát aspoň 2-3 zápasy, no. Abych řekl, že to má nebo ne. Ale jo, prostě takhle. Já ale nechci to úplně zavírat, protože viděl jsem teďka zápas West Hamu s Arsenálem a to, jakým způsobem hrál Nasri, ty vole, jako
prostě mega dobrý. Jako, víš, já jsem si úplně vzpomněl na ty doby, kdy hrál v City, kdy hrál v Arsenalu. Hmm. Fakt hrál jako skvěle, byl i kondičně hodně dobře připravený. A to prostě... Ale já je trochu starší ročník, ne? Je starší, určitě je starší, ale zároveň on má zase jiný, zase hraje trošku jako jiným stylem, jo? Že nepotřebuje být tak aktivní jako je Samir právě. No, ale za mě asi podle mě má jako na to, aby byl důležitý hráč, ale ne úplně v základu. Spíš to vidím tak, že prostě víš na zápasy, kdy budou potřebovat třeba dotahovat výsledek, tak hraj na toho ofenzivního záložníka, anebo do momentu, kdy prostě třeba každý druhý zápas, že by hrál. Víš, aby prostě fyzicky byl pořád v pohodě, zvládal to, ale myslím si, že on prostě je pořád schopný dát těch 10 gólů za sezónu. Jo, a prostě v momentě, kdy ti dá někdo 10 gólů, tak to je pro ty menší týmy jako obrovský. Jako. To je prostě... Já si myslím, že ako vrátit by sa mohol, ale že to zlyha na tých platových podmienkach, lebo takého starého hráča podľa mňa tie kluby nebudú chcieť platiť. A aj čo sa týka budúcnosti, radšej tam dajú mladších borcov, ktorých potom speňažia. Čiže podľa mňa sa nevráti. Takhle asi zohlasím. Ja si myslím, že pravdepodobne nevěřím moc tomu nevěřím, ale myslím si, že kdyby proste šel do klubu, ktorý bojuje o záchranu, tak tam 100% ho budou jako chtít. Protože tam jim jde o obrovský peníze. Víš, jestli se udrží nebo neudrží. No, jako, to jasné. Jo, myslím si, že týmy jako je Everton, nebo víš, takový ty... Watford, Leicester, tam jako nemá šancu. Tak, tam si taky myslím, protože to prostě víš co, o ty už nemají co ztratit. Jestli budou 12. nebo 8. jim je ve finále úplně jedno, nebo neříkám, že úplně jedno, ale prostě nezávisí na tom prostě nějaký... No, dokým nie sú v Európe, tak pre nich je 8. a 10. miesto nepodstatné. Přesně tak. Ale ty kluby, ktorí hrajú o záchranu, tak tam jde proste o všechno. Tam jde o obrovský peníze. Takže tam si myslím, že sú ako... Ale vieš si reálne predstaviť proste Yaya Toureho, neviem, v Huddersfielde a ja vôbec ne. Ale len si to predstav, proste Yaya Toure v drese Huddersfieldu. Jako Huddersfield výborný príklad, pretože oni vôbec nedávajú góly. No, ale proste... Nie, ja si to neviem predstaviť, že by proste Yaya... Ale asi by to bolo fané, no. Asi by to ako bolo fané. Že by sa Yaya Toure tak, akože, neviem, že strápne, ale proste Yaya Toure v Huddersfield. Nie, no neviem si to proste predstaviť. Za mňa, akože, nevráti sa. Ja asi taky ne. No, ako ja si ho dokážu predstaviť třeba ve Fulhamu. Ale to je kvôli tomu, že už teďka tam sú proste veľkí hráči. Víš, že máš tam Schürrle. Trénuje to Ranieri, jo, prostě víš, už tam jsou nějaký jména, tak tam si ho třeba dokážu představit, Huddersfield jako třeba fakt ne. No, víš, jako Cardiff, víš, prostě. No, jasně, to je jako, to asi jako úplně ne. No, a další teda téma, co tam máme, tak máme Cavani, vlastně řekl, že je dost možný, že ukončí kariéru. Ne teď, ale po příští sezóně, to znamená, dohraje tuhle sezónu a potom dohraje ještě tu následující sezónu. A po té následující sezóně mu končí smlouva a s tím, že Cavani řekl, že v Paříži už neprodlouží, že to je jasný, no, ale že je dost možný, že neprodlouží jako nebo že nepodepíše další smlouvu, že ukončí kariéru. Skončí kariéru. Takže co si o tomhle myslíš? Protože Cavani mu bude 33 po té příští sezóně. No, tak. To jako není pořád jako nějak pozdě. Navíc těch gólů jako dává extrémně moc. Dává prostě fakt jako neskutečně. Pořád jako dává jemu 32 a dává prostě, nebo v únoru mu bude 32 a dává prostě obrovský počet jako gólů pravidelně každou sezónu. No popravde, keď si mi tu správu povedal, že on to vážne povedal, som ostal trochu prekvapený, lebo Cavani je proste stále top útočník. A dobre, na PSG, o 2 roky to asi nebude, hej? No o 2, dajme tomu. To už asi nebude. Oni tam budú tlačiť Mbappého, Neymara a 100% tam ešte niekoho dajú, čiže na Cavani to už asi stávať nebudú. Ale že chce úplne skončiť s futbalom, to som prekvapený, lebo taká Amerika, prečo nie, hej? No jasne, a za mňa proč možná ako... Dobře, Amerika, pokud... Ale bolo nejaké Taliansko, dobre, to som úplne prehnal, vieš, nejaké Taliansko. Práve, práve. A za mňa i třeba Atletico Madrid proste, jo. Tam, víš, ako...
A 33 rokov, 33 rokov akože útočník, to je ešte podľa mňa v pohode a zvlášť, keď sa vieš trochu prispôsobiť tej hre. Přesně. Jako zase druhá věc je, že Cavani je dost založený na té rychlosti a výbušnosti. No. To je tomu jako může dělat problém, jenom že mu je prostě 32 a furt tam lítá jak magor. No. Jo, takže... Ale stále se věš přizpůsobit, prostě veľa futbalistů se přizpůsobilo věkom, hej, čiže... A druhá věc je, co zase děláš jako v pozadí, jo, protože prostě Ronaldovi je 34, no. Ale on je pořád extrémně jako rychlej. Nepovie, že skončí kariéru, hej, lebo má 34. No, no práve, to je o tom, že Ronaldo řekl, že chce hrať do 40. No, čo je reálne možné. No, ja tomu aké věřím. No. No takže za mňa ako je to moc brzo. Myslím si, že je to ako hodne brzo a že reálne dobře, pokud by už neměl ty ambice na ten úplne nejvyšší fotbal, tak môže to byť Amerika, kde je prostě krásný, je to krásný prostě na život. Ale myslím si, že reálně furt může jít jakýkoliv tým v sérii A kromě Juventusu. Určitě. A klidně i to Atletico Madrid prostě. A nebo prostě... Tak ACčko by Cavani ho určitě brálo hned, víš. Krásná má. No, byli úplně hotoví tam všichni, jo. Ale to nemusí být AC, to může být klidně návrat do Neapole, jako. Jo, víš co, jako Cavani furt jako top, prostě top útočník, jo. To je furt... Víš, když si dneska... Tam, je prostě pořád jeden... Nebudu dávat radši Milíka, ten má teraz formu jak blázon. No jasně, dobře, to je prostě otázka, nevíme, co bude za dva roky, nebo za rok a půl. To je dost. Ale vždycky to záleží na tom, jakýho útočníka tam budou mít. Ale prostě neverím tomu, že Cavani za ten rok a půl, který, kdyby mal skončit kariéru, že by tak rapidně klesl na výkonnosti, že by na to nemal. To se zhodněme asi. Taky, určitě. Já si reálně myslím, že... Klidně, pokud bych chtěl ještě výzvu, že to vemem, tak v Premier League nikdy nehrál, že jo? No. Teoreticky. Co myslíš? Myslíš, že by to bylo na Premier League? To, nevím, to mě teďka, víš, to mě teďka. Ako, zase, ako, určitě by to mohl zkusit, ale zase otázka je, ako na tomu je ta Premier League o rok a půl. Kde reálně by mohl hrát? Mm-hmm. Přesně, a to, na tom to závisí, protože když si vemeš, tak Ibra, kolik bylo Ibrovi, když přišel do Premier League? 35? No, ale víš, tak to byl Ibra prostě. Já vím, Ibra byl prostě jiný, ale Cavani bude o dva roky mladší. A on těch gólů v Paříži dává úplně stejně, jako dával Ibra, ne-li víc. No tak pod odchodě Ibrahimoviče mal parádnou sezonu, hej, však tam vlastně, tam se rozběhl poriadně. No a uvidíme, akože určitě 33-ročný útočník, prečo ne v Premier League, však Ibra to dokázal, aj keď je to Ibra, ale bude to zase zavisieť o tom, aká bude tá Premier League o rok a pol. Lebo keď si vezmeš, keď si teraz porozrieš na tie útoky, hej, ako dobre, Chelsea útočníka nemá, City tam má Aguera, ktorý bude mať možno 33, takisto, taký ročník asi jak Cavani, približne. Potom tam je iba Jesus. Ale takhle, podľa mňa ako momentálne, pokud sa bojáme na tie útočníky, tak ako nemá nikde, kde no, hrať. Keď si vezmeš, nemá nikde. No, vážne, okrem Chelsea. Ty by ho tiež brali, hej, asi všetky. Jako Chelsea by z neho byli úplne v prdeli, ako on by teďka šel třeba do Chelsea, tak to je proste pro Chelsea úplne... Ale opäť, tých top 6, akože okrem tej Chelsea nemá kde, City nemá kde, Tottenham ako tom tiež nemá kde, United tam to vyzerá, že tam bude proste útočný číslo 1 Rashford. Koho tam ešte máme? Takhle. Arsenal, tam je o tom, ako sa oni vysporadajú s tým, kto bude útočný číslo 1, lebo... Hele, ono prostě fakt záleží, co bude za ten rok a půl. Otázka je, jestli pořád bude ještě Kane třeba v Tottenhamu. No, to je druhá věc. Jo, to je asi... Ale prostě neverím tomu, že Tottenham by byl tým, který by šel po Cavani. Otázka je, kdo bude manažer. Ale myslíš, podle mě to není akože filozofie a Tottenhamu jít prostě po Cavani. Není to filozofie Tottenhamu, ale v momentě, kdy bude zadarmo, to je druhá věc. Jako jedna věc je filozofie. Tak filozofie zadarmo je prostě ACčko, víš, alebo Juventus. Tak... to je jako pravda, ale na druhou stranu, vem si, že máš top, vem si příklad, jo. Odejde ti Kane, jo. No. Máš hodně peněz, ale seš Tottenham. Takže nechceš moc utrácet. No. A... Reálně máš možnost získat jednoho, možná ne z top 5, ale z top 10 útočníků na světě. A máš ho možnost získat zadarmo.
nešel bys potom? A nemáš útočníka, reálně jako nemáš, prostě máš tam křídla jenom. Jorentel nemáš... s Janzenom. No, takže nemáš. Jo, a víš, a šel bys, nešel bys, dobře je mu 33, ale pořád má dva roky prostě na té top úrovni. Zadarmo. Čo já nevím, či by som po něm šel. Víš, jakože, proč ne? A nebo klidně se můžeme bavit i o United, jo? Tam by to teda jako nebyl základ, protože tam počítám s Rashfordem, ale pořád potřebuješ druhého top útočníka. Otázka je, jestli víš, Lukaku bude chtít být jako ta dvojka, protože pořád je ještě mladý. A víš, těch možností jako je tam prostě mnohem víc. Potom je právě ta otázka, jestli Cavani by chtěl být úplně jakoby ta hvězda největší a být tam číslo jedna. Anebo všade, všade bylo to číslo jedna. Všade. Ale ono jako útočník číslo dva neznamená, že nehraješ, jo? To neznamená, že nastoupíš, když se zraní útočník číslo jedna. Jo, stačí se prostě podívat na dvojici Aguero Jesus, nebo Cavani. Auba Lacazette. Jo, prostě pořád hrajou oba. Hrajou často dvaja, hej? Nebo hrajou. Přesně, takže... Takže, nevím, bude to zajímavý, ale za mě jako končit je hrozně brzo, no. Určitě skoro. Mm-hmm. Aj keď stále nikdy nevidíme tomu hráčovi do hlavy, prostě možno má toho dost, prostě. No, jako, to je jasně, no, prostě, jak jsme říkali, u Čecha to taky nikdo nečekal. No. Další věc, teda Škriňár vlastně, nebo Spalletti řekl o Škriňárovi, že je k nezaplacení. Škriňárovi, š. No, však jsem říkal š. Hej, do slabé bylo. Škriňár. Ne, tak, hele, jinak mimochodem o tomhle jsme se bavili, protože komentátoři v Premier League mu říkají Škriňár, že jo? No. Právě, no, každopádně, Škriňár. Takhle, Spalletti o něm řekl, že se ho nikdo nemůže dovolit, jo? Což je prostě úplný bullshit, že jo? Tak se navyšuje cena prostě. Tak, to je úplně klasický, keď si prostě v létě odchází. Jo? Asi tak... No, prostě, vytryskáme z nich ještě 20 milionů víc. No, takže jako... Otázka teďka za mě, to jestli si ho můžou nebo nemůžou dovolit, někdo to podle mě vůbec řešit asi nemusíme, tam samozřejmě se ho můžou jako dovolit. Tak prostě, keby reálně stál Škriňár 200 milionů, čo prostě toľko nestojí, aby som povedal, že má tak cenovku na 60, tak víme, že aj tých 200 milionů prostě kluby zaplatia. Přesně, a za mě prostě bude stát třeba prostě od nějakých 40 do 60 max. No, já bych som tak tiež typoval, 40 je asi málo na dnešnú dobu už. No, je to možný, no. Ale asi prostě zapade už úplně v pohodě. Jako no, prostě... určitě, prostě, čo to je dnešní době 50, ty vole. Právě, no. Každopádně teda, asi bych tady nechodil do těch týmů, kam by mohl jít, to prostě těch týmů jako spoustu, který potřebují stopera, ale spíš vlastně ty jsi chtěl říct něco ohledně té finanční situace Interu? Tak je velmi jakože známe, že vlastně minulý roku Inter vlastně nekoupil ani Rafinhu, ani Cancela, právě kvůli tomu, že vlastně oni mají problémy s tím fair play. Nevím, ako jsou na tom teraz, ale už se vlastně hovorilo aj o tom, že Keita Balde, který tam je tiež teraz na hosťovaní, stojí 35 a už boli také reči, že kto väčší ho vůbec zase kúpia. Mm-hmm. Lebo prostě nemají prachy. No respektive prachy mají, ale je tam to fair play. Ako vážně, nevím, ako jsou na tom teraz momentálně, aká je situácia, ale já jsem si ještě před týmto podcastom akože pozeral, koľko oni kúpili, ako za koľko nakúpili a za koľko predali a teraz ti vymenujem hráčov. Keita Balde prišiel iba na hosťovačku. Politano, hosťovačka. Vrsajko, hosťovačka. A Samoach s Devriom prišli zadarmo. Jediný nákup bol vlastne Nengolan za 38 mega a Martinez útočník za 14. A reálne oni boli ešte 6 mega v pluse. Čiže oni veľa nenakupovali. Čiže tá finančná situácia tam nemusí byť až taká dobrá. A keď chcú nakupovať v lete hráčov ďalších, ktorých potrebujú, alebo aspoň uplatniť hosťovačky, že vlastne majú tam tie opcie na tých hráčov, tak oni musia niekoho streliť reálne. A koho z toho týmu strelia? Ber si, je tam Škriňar a je tam Icardi. Perišiča nestrelili, mohli, nestrelili ho a už ho teraz nestrelia za veľké prachy. Což je podľa mňa hrozná škoda, pretože Perišič je podľa mňa ako dosť preceňovaný. Za tie peníze, co stojí. To je proste... Ale to už bude mať proste 30 rokov toho roku. Ja viem. Potom mistrovství sveta strelit proste Perišiče by byl no, nejlepší. Vieš,
Mali ho dať Mourinhovi za 40 koksov, chvala Bohu, že ho nedali, ale mali ho dať. Ty krávo. Vieš, by Perišiče v United, tak sa si posadil. No, ale vieš, mali ho dať a mali by pre mňa lepšiu situáciu a podľa mňa môžu ľutovať to, že neuplatnili minimálne na toho Cancela tú opciu. Cancelo je pro mňa budoucí nejlepší back na svete, pravej. Cancelo je proste úplne fantastický, akože to, že Inter na ní neuplatnil tú opci, tak to je podľa mňa... No, lebo oni na to nemali proste. Já vím, ale ne, no neměli. Jak se to vezme? Mohli prodat no. Perišiče a měli, víš jak? No, určitě. Takže jako asi tak, no. Takže za mě já to vidím jako podobně, no. Oni prostě naopak musí prostě někoho z nich prodat. Druhý, kdo by mohl odejít, jak je Icardi, že jo? Který podle mě na 99% v létě stejně odejde. A on půjde za velké prachy, hej? No jasně, půjde za velký prachy. A tam je to otázka, no. Buď prodaj teda jenom toho Icardiho, protože já jsem přesvědčený o tom, že Icardi už od příští sezóny jako nebude v Interu, o tom jsem fakt jako přesvědčený. Jo. Ale teď je otázka. Buď prodají toho Icardiho, dostanou za něj prostě něco přes kilo a za tyhle peníze nakoupí prostě jinak jinýho útočníka a zároveň posílí třeba i zálohu. A nebo druhá část, prodají za další velký peníze i Škriniára, a budou mít ještě větší balík peněz a budou moct představit úplně celý tým. A teďka je otázka, jakou situaci oni zvolí, protože o oba dva bude obrovský zájem. A teďka je otázka zase, no, prostě ono, velký balík peněz je sice super, druhá věc je, když se podíváme na to, jak Inter v poslední době nakupuje, tak to jako není úplně moc koncepční a dlouhodobý. Jo, prostě koupit hráče jako je Naïm Golan, prostě, který mu už se táhne na 30, zároveň je to prostě Rappel. Jo, víš, jako tam není ta koncepce prostě v Interu. Ako podľa mňa by predaj Škriňára bol pre Inter, než hovorím, že správnym krokom, lebo on je tam vlastne ten základný kameň tej obrany, ale trochu možno budem špekulovať, tu si to môžem dovoliť. Reálne sa hovorí o príchode Godina zadarmo, hej, samozrejme. Aha. Vieš, že je tam Godin, majú tam De Vria, ktorý tam prišiel tie zadarmo, potom tam je veterán Miranda, čiže už máš troch stoperov, ak ratáme, že reálne ten Godin príde. Aha. A ešte majú na hosťovačke v Parme tiež stopera, Bastoni sa myslím volá. Aha. Čiže reálne, oni keby prišiel im Godin, tak predaj Škriňára by pre nich mohol byť dobrým finančným krokom. Jasne, tak co si ako budem povídať, Godin je ešte vyšší, jo, teďka momentálne zatím. No určite, vieš. Takže... A z toho hľadiska by ako teoreticky, ako dobre, teoreticky by mohli mať stoperskú dvojicu Škriňár Godin, hej, to by bolo tiež mega. Ale keď tá situácia je vážne taká zlá, alebo sa nevyriešila ešte, tak potom ten príchod Godina a predaj Škriňára je proste parádny krok. Aspoň na ten rok, dva. Souhlasím. Jo, a Godin je proste ešte teď pořád jeden z top 3 stoperu na svete, jo, takže proste... No a proste, a v talianskej lige, vieš, proste tam môže aj 35-roční stopery sú ešte borci, vieš. No jasne, úplne v pohode, no, takže víc si viem, že Barcali mu je proste, ja neviem, 37, 38? No, 37 asi, myslím. Už teda nehraje v základu, ale proste furt nastupuje ako dosť často, jo. No. Že... Kieliny si to hraje tiež parádne, vieš, stále. No jasne, tak Kieliny ako furt patrí k tým nejlepším stoperom taky na svete, pořád. No, vieš. Čiže... Kolik má? 34 Kielinimu? Fú, neviem teraz, ale tak určite bude mať po 33, si myslím. Také, ja si myslím 34, 35. Ale streľam, hej, neviem presne. Ja si myslím, že jako 34, ale nejsem si úplne 100% jistý. Každopádne určite nejak tak podobne mu je a proste, víš, pořád je tam top a hraje v nejlepší obraně, dosť možná i na svete, jo? Kdo ví, ale za mňa jako není moc lepších defenzív, jak má Juventus. Jo, takže proč by Godin nemohl hrát, který je podle mě ještě lepší než Chiellini, tak proč by právě Godin nemohl hrát v tom Interu? No a vážně, ak je ta situace v tom Interu zlá, tak ak můžu získat Godina zadarmo, predaj Škriňára je podle mě pro nich možno i takým vyslobodením, nazvem to, z té finanční bídy. No jasně, z finanční bídy a zároveň pro posilnění ofenzívy. Jo, prostě přece jenom odejde ten Icardi, jo, takže potom já si myslím, že s takovýma penězma, protože reálně za oba dva prostě můžou dostat 200 milionů. 200 mega. Myslím, že je v pohodě, že jsou schopní za oba dostat 200 a reálně jako za 200 už nakoupíš hodně zajímavý hráče. No ale jde o to, že či jich nakupí, víš, to je to druhé. No jasně, to je prostě zase druhá věc, no to je, jestli tam koupí zase 3 hráči, kterým bude 30, jo, tak to je... No, veď právě. No, tak. Koupí Gaina nakonec. Jako přestupová politika některých klubů je fakt úlet, jako jo, to
To jako, a Inter je jeden z nich, to je fakt jako neskutečný. Mě někdy přijdou, že ty lidi, co tam dělají, tak vůbec jakoby nemají jako žádnou představu, ty vole, víš, jako o fotbale a o nějakém jako dlouhodobém plánu třeba, že třeba se jako letos nebude končit s fotbalem, víš, že jako po sezóně se bude hrát i příští rok ten fotbal. Jo, že prostě oni jako reálně jako nemyslí na to. Ale to Interu, je... Interu, keď odišla ta stará generace, která vlastně získala tu Ligu majstrov, mm-hmm. tak oni to se vůbec ten klub nějak neobnovil. No vůbec, a oni hlavně furt přivádí starý hráče, že jo? No. To je prostě, to je... No, jak se to jmenuje. Ono zase neříkám, že je špatný přivádět starý hráče. Prostě přestup třeba Godína by dával absolutní smysl. Zadarmo, dokonalý. Úplně geniální. Určitě. Myslím, že Godína by brali, víš, skoro všechny kluby. No jasně, jako já bych byl rád, kdyby přišel do United, kdy jsme u toho prostě Godín. Úplně neměl bych s tím vůbec žádný problém. Bych absolutně jako spokojený. Je OK, 32, krátkodobý řešení, ale pořád top hráč na 2 roky. Úplně super. Vůbec bych s tím neměl žádný problém. Ty krátkodobé řešení, oni jsou někdy jako možno také akože no na 2 roky zobrať hráča, ale niekedy to má zmysel. Určite, a on môže byť 2 roky v základu a pak rok střídať a předávať, víš, tým ďalším skúsenosti. Jo, a môže... A popri ňom môžu stále tí hráči výraz, hej. To ja... Přesne. A tí hráči vedle nej, prosím si, jak třeba Lindelöf by vedle nej vyrost. No, alebo ako môže napríklad Gomez popri Van Dijkovi výrast. Přesne tak. Takže ono má to svůj smysl, jako no. A asi tak. Ne, protože máme tady asi ještě dalších 7 otázek a myslím si, že už jdeme asi 40 minut. Ne? Zhodněme se, že Škriniar je predajný a že prostě můžu si ho dovolit skoro všetci. Souhlasím, prostě celá top, no minimálně top 4 v Premier League prostě, stejně taky Arsenal. A... Podle mě, kdybych chtěl, tak i Everton si ho dovolí, hej, jako... To je přesně tak, to je asi, jo, máš pravdu, no. Úplně v pohodě, vlastně v Premier League skoro jako... Skoro každý si ho může dovolit. Skoro každý, když to takhle řeknu, ale oni nebudou chtít investovat 80 do jednoho hráče. Do jednoho hráče. Ale jako vysloveně si ho může dovolit skoro všetci, hej. Souhlasím. Oni i prostě jakoby těch 60 ti vyplatí klidně i Crystal Palace, jo. Však jaký to je problém, víš. No přesně, no to je to funny, ale je to tak, no. Keď Solánky chodí za 20, víš, tak to je. No jasně, tak to už prostě tam hodí 60 za Škriniára jak nic. No asi tak. No, můžeme teda přejít na otázky fanoušků. Jak dlouho jedem, tak máš to tam někde poznačené? Nestopoval jsem to teraz, lebo jsem myslel, že ty to budeš stopovat, lebo je to tvoj podcast. Já ti věřím. Takže jsi to nestopoval? Ne, to jak tuším. Já si myslím, že je to třeba 40-50 minut podle toho, co jako koukám na čas. Myslím, že jsme začali tak 11-10. Může být, no. Něco po 11. Máme teda nějaký tady otázky. Začneme tím, jestli Chelsea potřebuje útočníka. A já to rovnou doplním tím, že Gattuso naznačil odchod Higuaína. Ale je potřeba pořád zmínit, že jednak je Higuaín hráč Juventusu, respektive kmenový hráč Juventusu, ale do konce sezóny je na hostování v AC Milan. Což znamená, že v momentě, kdyby ho prostě Chelsea chtěla koupit, což pravděpodobně chce a je to prostě Sarriho hráč, Sarri už ho chtěl v létě, nedostal ho teda. Každopádně ta situace by musela být taková, že když budeme spekulovat o tom, že by šel jako do Chelsea, tak pro Chelsea to znamená dost složitou situaci. Pokud by ho chtěli teda teďka v zimě. Jo. V létě už je to v pohodě, ale pokud by ho chtěli v zimě, tak oni musí jednak dát peníze Juventusu, aby si ho mohli koupit. A jo, něco dát, no, a něco dát AC-čku hlavně. Přesně tak. A druhá věc je něco dát tomu AC Milan, protože on je na hostování do konce sezóny v AC Milan. To hostování se nemůže změnit s tím, že ho jiný klub koupí. On má prostě smlouvu v AC Milan do konce téhle sezóny. AC Milan to může samo zrušit, ale byli by sami proti sobě, kdyby prostě rušili Higuaína prostě. Neříkám, že Higuaín je nějaký extrémní hráč, ale prostě v AC Milan pořád patří jako k těm nejlepším. A je tady ta situace, že jasně, Chelsea to může vyřešit tím způsobem, že dá peníze Juventusu a potom třeba do ACčka pošle Moratu. Jo, který ho stejně jako v Sarri mu nevří a nechce ho ani v týmu. Jo, takže... A volný je ještě vlastně aj Bačuje, který se vrátil z Valencie. Souhlasím, no, ale myslím si, že jako tam půjde hlavně o Moratu, protože Bačuje asi ACčko moc chtít nebude.
Mimochodem nejsem si jistý, jestli to už Batshuayi nepodepsal v Monaku náhodou, protože byl tam na zdravotních testech. Aj, to som ja som len zaregistroval, že sa vrátil z Valencie. To som nezaregistroval, že je... Ja som tam četl rovnou na Sky, že letěl na prohlídku rovnou do Monaka. No ale každopádne, ak by tam niečo bolo, tak asi ten Morata, to sa zhodneme, proste overený talianskou ligou. Přesně, je už fácečku už je vyzkoušený a teda v Itálii už je vyzkoušený, když hrál za Juve, takže v ACčku by s tím neměli problém a hlavně je furt jako mladý, jo, furt prostě může jako tam u ní, on má kvality Morata, tam je to o sebevědomí, jemu prostě nevěří, plus je tam ten psychický nátlak na útočníky v Chelsea, potom co neuspěl Torres, tak je ten nátlak obrovský, jako. No. Víš, takže... A podľa mňa pre ACčko by to bolo možno ešte aj dobrý krok skúsiť toho Moratu miesto Igaji. Ja si taky myslím, pretože oni proste majú problém s tie šance vôbec vytvořiť ACčko. No. Higuain je klasický střelec. On proste toho moc nenabiehá, no, ale tak... ty góly dáva. A to je to podstatný. Ako góly dáva, no ale v ACčku tie góly nedáva ani on. Hej. No to je presne o tom, že on sa tam mu proste potrebuje, aby mu to niekto vytvořil. No ja ako mám tú štatistiku, odohral 21 zápasov, 8 gólov. Čo je na Igaji na málo. No na ní jo, ale jak říkám, prostě němu to nemá kdo vytvářet, tam je problém prostě v nějaká jako podpora, víš, kreativita, nebo něco takového záleze chybí. Takže ten Morata by taky dával smysl, protože on u něj je mnohem větší šance, že tu šanci dokáže vypracovat nějakým způsobem sám, nebo je víc pohyblivý, víš, jakože mohl by se do toho stylu hodit víc, protože Higuain, když nedá gol, tak je na hřišti úplně k ničemu. Asi tak řek, jako co ti on tam víc zrobí, víš. Právě. No. Takže a Morata naopak ten je i silnější v kombinaci. Když to zakončení má teda hrozný, tak prostě v kombinaci je platnější a proto by prostě pro ACčko to nemusela být úplně. Ale z hlediska budoucnosti to určitě pro ACčko to dobré. By mohli dať útoku Kutrného s Moratom. Jasný, postavit to na těchhle dvou, proč ne? No. A hlavně víš, už to není tak, že máš tam Kutroného s Higuainem a že je prostě Higuain jako moc to nevytvoří, jo? Ale právě ten Morata už jsou schopní oba dva kombinovat, víš, když tam s tím Kutronem bude právě Morata a ne Higuain. No, skrýdla ještě mají Sousa. Určitě, jako určitě pro mě, pro Chelsea by to bylo, pro Chelsea či pro ACčko by to bylo asi výhra. Souhlasím, já si myslím, že pro oba dva. Ale vzhledem na formu, akou má Morata, respektive ne formu, akou má. Mm-hmm. Ale jako pro mě nemají co ztratit. Já si taky myslím, že ne. A hlavně on Higuain tak jako tak by po sezóně odešel. Jasně, ACčko má opci, ale ta opce je... 50? Prosím? 50 mega. Nevím přesně, kolik je, ale podstatný je, že není jako povinná. Je volitelná. To znamená, oni ho můžou koupit po sezóně, budou mít tu možnost, ale nemusí. Není tam jako povinnost, že ho musí kupovat. Co je dost důležitý asi říct. Mm-hmm. Takže za mě, jestli Chelsea potřebuje útočníka, tam asi není o čem. Za mě i ten Higuain by asi do Chelsea dával smysl, vzhledem tomu, že prostě Sarri, je to prostě Sarriho kůň. No, už hrál rok pod Sarrim. Aha, hrál sakra, dobře. Zažil nejlepší rok své kariéry pod ním, že jo? No, mám vzhledem čísla, mám připravené. Hele, já jenom vím, že dal nejvíc gólů v jedné sezóně série A a neříkej mi to číslo, a myslím, že to bylo 37, ale nevím, jestli 36 nebo 37, ale... Já to mám všetko dokopy a celkový počet gólů byl 42 zápasů, 38 gólů. Aha, tak jo, tak to v lize bylo 36. Je to možné, to už já jsem to dal dokopy všetko. Aha. Ne, já si jenom pamatuju, víš, že dal jakoby rekord těch gólů v jedné sezóně v série A, no. Že... překonal nějaký ten rekord. Tak ale dokopy bylo 38 gólov, to je skoro gól na zápas a to je trochu riadne číslo. No jasný, to je extra. Přesně, takže teďka jenom otázka, jak to dokážou prostě, jak se to dokáže aplikovat v Chelsea, no, respektive v Premier League. Respektive v Premier League, jako se to dokáže, lebo to je asi to nejdůležitější. Právě, no, uvidíme. Každopádně určitě Chelsea útočníka potřebuje, ať už to bude teďka Higuain, nebo v létě, jestli půjdou po Icardi. To jsou jako takový dvě jména, které podle mě určitě ve svých klubech prostě nezůstanou příště sezóně. Takže... A ještě vlastně z těch volných útočníků, kdo je taky? Werner se ponuká ještě? Werner. A ďalej? Už velmi... Tak u Wernera je prakticky jasný, že v létě bude taky. No. Teďka je otázka, jako kam to bude. Jestli to bude klasicky Bayern nebo zkusí Anglii. Fuha. A dělej.
Potom tam sú takí tí jednosezónni strelci typu Piontek, ale potom ešte Jovič je celkom dobrý, má 12 gólov, myslím, v nemeckej lige. Ale to sú, asi nie sú riešenia pre Chelsea. Vôbec, vôbec, v žiadnym prípade. Ako to je... Ďalej, kto by taký ten... No asi tí dvaja budú asi najlepší takí dostupní útočníci. Jako Icardi je proste číslo jedna. No. Pokud můžete získat Icardiho, utíkejte po něm. Tam jako není o čem. Otázka je, že prostě Higuain bude stát polovinu toho, co Icardi, možná méně ještě. Jo, to je taky dost důležitý říct. Tak Icardi bude stát riadnou pálku, a to zmůžu hovorit. Icardi bude stát prostě přes kilo, zatímco Higuain prostě půjde za 40, max zapade. No, však 31 rokov, či 32, to už... Právě, no, takže... No, a keď nevíš, možno za neho takto zaplatí 90 tak Juventus pred dvoma. No jasne, no, to bol ty vole šílené. Jako ono ve finále ten přestup nebyl úplně tak tragický, jak jsem si myslel, že bude, ale jako dát v té době 90 za Higuain bylo fakt jako úplný nesmysl. Ale to bylo prostě tak, že dostali peníze za Pogbu, tak to někam střelili. Tak to někam střelili, jo. Prostě, že... To bylo fakt, to úplně na Juventus to vůbec nesedilo. No ještě hráč, který je úplně neschopný v lize mistrů a oni potřebovali vyhrát ligu mistrů, víš co? To bylo fakt jako přestup. Tak čo obecně Higuain nedává tým silným superom góly, ne? Ne, nedá. On ty velký zápasy má dlouhodobě problém a hlavně v lize mistrů nedává jako góly. No tak tam jsou ty silný supery většinou, hej, takže. Přesně tak, no. Takže... Ale na ligu určitě jako byl by platný. Na ligu by byl platný. On ty góly, já věřím tomu, že on ty góly by dával. Tak podle mě i v Chelsea by ty góly dával. Jako... Já si taky myslím. Moment, kdyby mu tam chodili lopty, Hazarda, tak... čo by mu tam chodili ty lopty, hej, tak by dával ty góly. Jako určitě. Já taky myslím, že ano. A další point je teda Šik v AS Řím. Teďka dal 2 góly. Bylo to v poháru proti týmu ze třetí ligy. Třetí ligy, no. Každopádně... Já se schválně podívám, kolik má Patrik gólu. Já jsem ty to asi těž připravil, myslím, že 4 má dokopy. Za celý rok? 19 zápasov, 4 góly, 2 asisty a 1039 minut. Uh-huh. Jsem čekal, že bude mít víc. Ne, tak... No ale pozri, to je Šetino, ale tak jsem to... Jo, já už na to tady koukám. Tak hlavně, jako je mu pořád 22, že jo? To je 22. Jako dost důležitý. A kolik má gólu? A jo, má fakt jenom 4, no. 4 má, no. Ako, keď sa o to odosobníme, je to málo. No, je to hrozně málo, to je jako jasný, že jo. Lebo 22-ročný útočník, to je v podstate už, ako to už je, to už nemôžeme hovoriť, že je to talent. Přesně, ale počkej, ja sa ešte podívam, kolik zápasov hrá v útoku, jo. Aha, no to je druhá vec. To je ako dosť dôležitý, proste. Lebo on hral aj správa tam, myslím. Jo, myslím taky, že tam nastupoval několikrát, ale tam takhle, já jsem ho párkrát viděl. Viděl jsem ho, když jsem byl v Římě na zápase s Reálem a tam se mi třeba jako reálně líbil, když nedal gól. Hele, tak tady, tak ono to je ty vole blbý, že oni to tady nemají rozdělený jako pravý křídlo a to. Tady je jenom jako prostě forward, no. Mhm. No, každopádně má tady jakoby 13 zápasů v základu a 4 góly. 9 zápasů z lavičky a 1 gól. Mm. Což, no nevím, kde vzal teda ještě ten jeden. Počkej. Jo, to je repre. Reprezentace asi, no. Jo, už to tady vidím. No každopádně ty čísla jsou, jako, jsou slabé, no. Jako, čo si budeme hovorit? Mm-hmm. To slabé. To určitě. Takhle, za mě jako Patrik určitě má na to, aby prostě byl i ten útočník číslo jedna někde, ale nejsem si jistý, jestli to je prostě v Římu, protože Řím je podle mě, víš, ten celý klub je prostě teďka v totální krizi. Oni jsou prostě v totální krizi a nejsou schopní vytvořit nějaký šance, což neříkám to kvůli tomu, že je to prostě Patrik, ale já se schválně podívám, jaký čísla má Džeko. Džeko má taktěž slabé čísla. Právě, já si myslím, že tohle jakoby není úplně jenom o Patrikovi. On bol aj nějaké zápasy, myslím, mimo Džeko, 3 alebo 4, ale on má, myslím, těž jako v Serie A možno 3 góly. V Serie A má 2 jenom. No, jako... Ale má jich 5 v lize mistrů zase, no. Tam no, má 4 to... zápasy, 5 góly v lize mistrů, no. Což... A je to Džeko, jako... povedzme si upřímně, jako Džeko je parádný útočník, hlavně kvůli výške. Je to jako Džeko. A tam se bavíme o tom, že on dal 3 góly Plzni, jo, v týle ze mistrů. Takže zase no. Jako, ne, že bych chtěl Plzeň nějak jako hanit, ale byl to přivít 5-0 z Plzní.
a prostě Plzeň a top kluby je trošku jako rozdíl. No. Tak určitě. Takže on reálně prostě, když nebudeme počítat ty 3 góly v Plzni, tak on má prostě jako 4 góly, úplně stejně jako Šik, že jo. A minut možno má ještě víc, ne? No jasně, má určitě víc minut. Má tady 15 minut, že jo. No, tak to je. Tak to je jasné. Čiže mě to je takhle, za mě já si myslím, že Patrikovi by hodně pomohlo, kdyby někam odešel hostovat. Hostovat, no to jsem já spravil s svým. Tak a já doufám, že v Římě se změní trenér. Jo, prostě oni jsou v krizi dlouhodobě. Teďka já se rovnou podívám, i jaký jsou v lize. 6. Já se mrknu, no. Hele, jsou... Zase mi, že 6. Jo, jsou 6. no, jsou 6. Vlastně mají bod na 5. ACčko. Mm-hmm. Tyjo, Inter je 3., to mě docela překvapuje. Bych nečekal, ty vole. A koho bys tam čekal jiného? No, to je pravda, jako no, taky. No, prostě ta Itálie, kromě Neapole a Juventusu, jako není nějak jako zajímavá, no, pro mě teda aspoň. A třeba tu Itálii jako prostě nesledu, no, kromě Neapole. Ale těch šest týmů tam je celkom akože pěkně vyrovnaných. Ako nevyrovnaných, je Juventus, potom je Medzera, Neapol, trošku Medzera a potom ten, jako je celkom jako nadupaný, jakože ta konkurencia, tak Lazio, Inter, AS, ACčko, mají také hodně bodů, myslím, tam všetci, ne? Jo, mají tam 30, 31, 32. No, čiže jako z pohlediska je to aspoň také trochu soutěživé. Mm-hmm. Jo, to jako určitě, no, tam takhle, za mě jako ten kádr, který má Řím, má mnohem větší potenciál, než hrajou. Mm-hmm. Ale nejsem si úplně jistý, jestli pod tím současným trenérem, víš, jako jestli je to správné řešení. Tak ale minulého roku mali pěkný úspěch v Lige majstrů, hej, to zase třeba povedat, no. Jo, to je pravda, no, prostě, nevím, asi bych to uzavřel tak, že Patrik určitě těch gólů musí dávat víc, ale není to jenom o tom, že by prostě byl špatný útočník, ale on ani Jacko ty góly letos jako nedává, takže je to prostě celým tím týmem a tam je prostě nepohoda v celém klubu. No. Mňa ale zrazil ten fakt, že keď som si pozeral vlastne komentáre na jednom portáli, že Šik dal vlastne 2 góly a ho tréner pochválil, opäť to bolo proste zdisovanie totálne, že dal góly treťoligistovi, tak asi majú iba na 2. ligu a podobné veci. Ty no jasne, a tak ako by komentáre. To sme už o tom hovorili, ale tomu akože riadne dostalo. Lebo reálne, ako ktorý český futbalista hraje v takom klube, hej. No jasný, ale tak to je taková ta klasika prostě, víš co, vem si jakoby příklad těch lidí, kteří to píšou. Buď chodí do školy, pravděpodobně, prostě víš co, přijdeš ze školy, nemáš co dělat, nudíš se, ty vole, jo, tak prostě jdeš hejtovat někoho, kdo třeba něco dokázal a momentálně se mu tolik nedaří. No. Jo. A ve finále, víš, tam je to o pozornosti, je to prostě o pozornosti. V momentě, kdy ho takhle kritizuješ, lidi ti tam dolů dají palce a prostě víš, jakoby máš nějakou, jak bych to řekl, je o tebe jako nějaký zájem, víš, nebo o tvůj názor je zájem. Jo, a v momentě lidi ti to pochválí, takže nějakým způsobem to ukojí tvoje ego. Ale ono nejde o to, že to je kritika, lebo aj my jako často kritizujeme, ale ono to je vysloveně taká posměšná kritika, hej? Přesně, a je obrovský rozdíl o kritice, to znamená konstruktivní kritika a o komentářích, které nemají absolutně žádný smysl a jenom mají někoho urazit. No, toto vravíme jakože. My si těž robíme jako srandu z Fellainiho a z všetkého, ale to není také jakože vysloveně prostě, že bude mu tam, aspoň já, ne, ty si trochu na tom, ono. Jako, tak počkej, proti Fellainu jsem fakt vysazený, ale to je prostě co se týče toho, že za mě je prostě Fellain, pokud to správně využiješ, dobrý hráč, ale je to prostě o tom, i jak ho využívají ty trenéři, já to říkám prostě neustále, Fellain není tragéd, to, jakým způsobem ho využívají, v jakých pozicích ho využívají všichni trenéři, tak to z něho dělá tragéda prostě. Takže asi tak, ale chápu jako ten point prostě, že víš, že je prostě rozdíl kritika a kritika. Určitě. Pojďme dále asi. Už tak máme. Dobrý čas. No, dobrý čas. Tyvo, to bude musíme to trochu urychlit, no, protože už fakt, ty vole, podle mě jedem teďka hodinu třeba. No a já jdem ještě točit předpokládáno na pětok. No, vidíš, máte se na co těšit. Bude to vlastně první rubrika, veď? No. Po první.
Tak jo, měl by se De Bruyne vrátit do základní sestavy Manchester City? Za mě asi jednoduchá odpověď ano. Určitě ano. Jenom je prostě po zranění, takže je potřeba chvilku počkat, ale jednoznačně Kevin prostě je jeden z nejdůležitějších hráčů City, pokud podle mě společně s Fernandinhem a Edersonem úplně ten nejdůležitější. No, akurát ještě bych doplnil to, že si myslím, že správal to v tom, ako sa to volá, rozebráno v pondelkovom. Ak niekto možné má ohrozenú pozíciu, tak je to vlastne David Silva, ktorý by mohol vytlačiť Bernardo Silva, ak bude tak hrať, ako hral. Presne. Ale De Bruyne ho určite nevytlačí. Ne, to určite ne. Tam bude souboj proste Bernardo Silva, David Silva a oba dva proste hrajú skvěle. Jenom som vycházel z toho zápasu, kde Bernardo odehrál fakt proti Liverpoolu úžasný zápas. No, ale jinak David jako má taky skvělou sezonu. Takže tam proste si myslím, že se budou točit. Ty traja sa budú točiť určite. Ale De Bruyne má asi najsilnejšiu pozíciu z nich. Přesně, tak. Souhlasím úplně. No. Pojďme ďalej. Zůstane Solari manažerem Reálu i v příští sezóně? Ne, za mě absolutně žádná šance, nedávám tomu ani 1%. Ani jo, určitě ne. A když otázka, kým ho nahradí? Těch men tady je víc prostě. Můžeme se bavit o Allegrim, který je pod smlouvou v Juve. Mě to tak napadlo, že Allegri vyšel do Reálu a Zidane vyšel trénovat Juventus. Je to možné, no? Proč ne? Prostě Zidane akorát Juventusu. Uh-huh. Plus Ronaldo, že jo, tam. No, proč ne, no? To je tam mistrů, prostě Juventus chce ligu mistrů. Hele, jakoby proč ne? Je to jedna z možností. Další možnost je Mourinho v Reálu, myslím. To je. Další možnost je Joachim Löw. Jo, prostě těch možností v Reálu je víc, podle mě. Ale ještě bych se trochu tu otázku pozměnil, lebo tu je napisane, či zůstane. A čo si myslíš ty? Mal by zostať? Ne, jako kdo? Solari? Ako Solari, či mal by zostať, vieš? Jedna tá vede, či zostane? Pane Bože, Ježiš. Jo, no, dobre. Tak sme to len uzavreli. Jo. Ďalej. No, ja vôbec nechápu, jak mu mohli dať proste smlouvu na 3 roky. To je podľa mňa úplne úlet. Tyvo. No tak keď dali moje sovy na 6, tak prečo? No, dobře, no. No, vidíš. Jo, tak OK. Už som sticha. Další otázka, nová práce pro Mourinha, kde bude dělat experta pro televizi BeIn. A co si o tom myslíš, protože určitě si pamatuješ komentář Mourinha na všechny tyhle experty. No právě, ale já se na to těším, lebo podle mě on jich tam bude riadně jakože zotírat. Hele, já se na to extrémně těším. Za mě, já přestávám koukat na Sky a začínám koukat na BeIn. No ale tak, vážně, lebo prostě... Ne, úplně, já to myslím absolutně vážně, absolutně. Ako nevím, který borci jsou teraz v BeIn. Ako ty to? Já na to občas koukal, když mi nejel jakoby přes Sky, když mi to nejelo. Jinak mimochodem, kdo to nevíte, tak ještě máme i návod. Na mém osobním účtu je návod, jak se koukat na všechny fotbaly zdarma. To znamená, jestli se chcete koukat prostě na Ligu mistrů, Premier League, všechny top ligy, tak má tam video u toho návodu. A, nebo máte tam návod na to, jak koukat na ty fotbaly zdarma. A... Taký shoutout na nový osobní účet, víš co. Ale myslím sa na to, bo proste už čisto vidím Mourinha, keď bude rozprávať proste, neviem, prvý ma napadol Paul Scholes, ktorý nebol manažérom, bude niečo kritizovať a proste Mourinho tam bude sedieť, bude sa tam smiať a povie, že nie. Ale vieš, proste je taká tá situácia, že Mourinho tam je jediný borec, ktorý reálne má odmanažerované proste dlhé roky, povyhrával trofeje a ten stred tých hráčov, ktorí doteraz iba komentovali, nie. Scholes, Carragher. Akorát on se s nima nesetká. No lebo oni sú Sky, ale vieš, ako neviem, kto pracuje presne pre BeIn, aký sú tam. Ale nejsou tam práve, to je práve, proč ja som říkal s tým návodem, pretože práve som chtiel ešte doříct, že normálne skoukám přes ten návod na Sky, ale když mi ako nejede Sky, tak práve si zapnú ten BeIn. Ale není na BeIn, myslím, Rio Ferdinand? Ne. Ty jo, hele, ja neviem teďka popravde. No ale proste princíp je ten, že ja sa budu podívat, ten stret tých. Já se podívám na Google, ale klidně povídej, já zkusím najít. Že těším se na ten střet těch expertů, kteří určitě budou nějaký len bývalí futbalisti, len, kteří budou bývalí futbalisti a na střet Mourinha. Doufám, že prostě tam budou sedět spolu, lebo to bude riadná komedia. Jako to ano, bylo by to hodně zajímavé. A největší sranda budou, keď se budou bavit o Manchester United pod Mourinhem, hej? To ano. Ty krásu, jako to... Ale tak asi Mourinho to určitě tam nebude komentovat takéto věci, hej?
Já si taky myslím, že na jako on United prostě nebo... Já jsem hrozně zvědavý, jakým on způsobem on prostě bude komentovat, protože... Lebo ty jaké... na to pozerají jako fanušikově, jako my. Ale Mourinho dá do toho taký pohled, prostě Mourinho ví, jak to chodí v tom klube, čiže to aha. Může být dozavý. Ale už to mám na Bein, je tam Alan Shearer, no. Marcel Desailly, Christian Vieri, pak nějaký dva, který ani neznám. Mm-hmm. Já to fakt neznám. Rio tam nie je? Ne, ne, počkej, ještě tady jsou nějaký možná další. Ne. Jo, Salgado, Andy Cole, York, Zola, Sons, ten se asi čte jinak, ale ten dělá i na Sky. Ano. Hele, jsou to ještě další. Abidal, Clivert, Chris Coleman, což byl manažer Velsu, jestli si ho pamatuješ, ano, který jasný. S ním byl na mistrovství světa. Mm-hmm. Kevin Keegan a to je všechno. No, tak nebude to ta banda prostě, která ho tak vehementně kritizovala. Ne, to je prostě Sky, no. To je Sky a BBC, Sky. No. Ale každopádně bude to aj tak sranda. Jo, já se na to mega těším, já se na to fakt těším jako bomby, no. Hele, teďka tuhle další otázku, co tu máme, bych asi přeskočil, že fakt jdeme extrémně dlouho, tak ať to jenom nějak dostaneme do finální fáze. Otázka, jak to dopadlo s Rosickým, tak to jenom v rychlosti odpovím já. No. Hele, to video vyšlo a momentálně to video vyšlo včera, takže já si myslím, že to bude proces nějakého jednoho až tří měsíců, takže momentálně na to jako nejsme schopni odpovědět, prostě žádný kontakt zatím nepřišel, ale je to, jak říkám, prostě jeden až tři měsíce a potom bude, když se nikdo neozve, tak potom bude nějaká snaha od nás, prostě. Takže tak, abych to jenom tak v rychlosti. Druhá věc, kterou bych chtěl ještě říct, tak jestli bychom mezi sebe přijali člověka, který by jednou za měsíc dělal videa o české lize, tak na to říkám právě rovnou odpověď, že jak už jsme to říkali několikrát, tak mezi sebe s Vilkem nebudeme nikoho brát. To znamená, že jsem já, Vilko, decid. Ale to neznamená, že, jak jsem říkal v té české lize, přijali bychom někoho, kdo by psal texty. Kdyby psal texty o české lize, to jo. Ale jako někoho, kdo bude třeba namlouvat videa a nebo je vymýšlet, tak to určitě jako ne. Tam prostě jsem já s Vilkem. A jak říkám, dlouhodobě prostě tyhle podcasty nechceme dělat jenom spolu. To znamená, že pokud by někdo psal třeba texty, tak je možný, že prostě ten podcast částečně bychom prostě třeba polovinu podcastu bychom měli jenom s Vilkem, potom bychom zabrousili do české ligy a prostě bavili bychom se ještě třeba s tím, kdo by psal třeba ty texty. Ty vole, tak já o české lige. Prosím? Já o české lige. No jasně, tak ty o tom nevíš jako nic, jako vůbec nic a já úplný minimum. Takže tam jako by bylo, víš, potřeba právě někoho takový, ale říkám, hele, a určitě jako by se nebude brát žádný jako nový člověk, to v žádném případě ne, tam prostě budeme já s Vilkem a to už se mít nebude vůbec. Ale nezavíráme jako tu možnost, že na ty texty jako nezavíráme tu možnost, no. A tam potom v těch podcastech se dá teoreticky udělat i místo, prostě víš, jako vzít někoho jiného a nemusí to být jenom jako někdo, kdo bude s náma. Můžeme klidně vzít nějakého bývalého fotbalistu nebo i současného fotbalistu do těch podcastů, pokud to bude na to téma. Proč ne? Jako nemusíme ty podcasty dlouhodobě dělat jenom ve dvou, ale první prostě tyhle díly jsme chtěli udělat spolu a v momentě, když se někdo nabídne, kdo to bude chtít dělat s náma a pro nás bude dostatečně zajímavý, co znamená prostě nějaký bývalý fotbalista, který třeba hrál v zahraničí, tak proč ne? My jsme tomu jako otevření, nebo jak seš na tom ty? Amen. Jo, a poslední teda úplně otázka, jestli United postoupí přes Paříž, protože tahle otázka už padla minulý díl a řekli jsme, že nám víc napoví utkání s Tottenhamem, tak pojď ty. A neprezradil ten zápas absolutně nič, aspoň podle mě, protože prvý polčas byl celkom vyrovnaný, málo šance je Tottenham a United, druhý to už byla potom totálna dominancia Tottenhamu, čiže podle mě stále to je
Není to, ani tie šance podľa mňa nejak sa nezmenili asi. Za mňa to napovedilo to, že Solskjær ukázal, že umí udělat nějaký taktický změny. To je za mě dost důležitý. Já už tady nebudu rozebírat to, co jsem dělal v rozebránu. Kdo jste to neviděli, tak se na to podívejte. Rozebíral jsem tam, jakým způsobem vlastně změnil taktiku proti Tottenhamu. To neznamená, že to 100% fungovalo, ale je to z mýho pohledu určitě hodně pozitivní, že prostě není to jenom o tom, jo, dodám těm hráčům důvěru a tak, ale reálně se tam dějou i nějaký taktický změny, což je hodně důležitý a proti Paříži to bude absolutně klíčový. Tak pozitivně je to, že vyhráli. Ako to se zhodněme? Určitě, ale pro mě je ještě důležitější. Ale pro mě ve finále, jestli dobře, vyhráli, jsou to 3 body, ale pro mě, co se týče jako dlouhodobý práce, je důležitější tahle práce s tou taktikou. Víš, že prostě, nechci teďka do toho chodit, ale víš, že prostě dokázal udělat něco, jakým stylem United ještě v téhle sezóně ani jednou nehráli. A bylo to pasovaný přímo na Tottenham prostě. Víš? Ako určitě, ale stále si myslím, že keď si pozrieš reálně na ten výkon Younga například, Jonesa, proti tomu silnému útoku Tottenhamu, a ten istý taký silný útok má vlastně PSG. Lepší. Lepší. Tak ako to bude riadný pluser. Jasně, to je přesně o tom, že jsem to chtěl ještě jako doplnit, no. Že prostě ano, tohle je hrozně pozitivní, že ale, je tam nějaká taktická vyspělost. Ale no, mudrejší nejsme, určitě. Ne, to ne. Za mě je to určitě, takhle to řeknu, není to úplně ztracený. Takhle bych to řekl. No. Určitě jsem sebevědomější po tom zápase s Tottenhamem, než před tím zápasem. To jako určitě jo, ale za mě pořád je Paříž jednoznačný favorit a prostě v momentě, kdy Neymar, Mbappé nebo Cavani budou mít svůj den, tak tam jako není asi moc nad čím přemýšlet. Jo. Těším se na souboj Neymar, Ashley Young, já osobně. No. Tak ty nesnášíš Younga, no a... Jo, mám rád, ale prostě... No, já... No. Každý má svůj věk už. No, já vím. Za mě Young je prostě pořád jako... kvalitní. A to jsme řešili víckrát. Za mě já jsem spíš zvědavý na prostě souboje Jonesa s kýmkoliv z nich. Uje, komedia. No, ty vole, Jones, no. Ale uvidíme, jako za mě United mají šanci, ale prostě to za mě třeba 70% Paříž, 30% United. No a stále ještě myslím před zápasem s PSG, zápas s Liverpoolem, který je taktiež velmi zaujímavý. Myslím, tak, že... a další věc je nějaký zranění. Jo, no, víš, že to se, když se nás zeptáte den před zápasem, tak to bude jiný než teď, protože v momentě, kdyby za United nemohl hrát Pogba, tak nedávám vůbec žádnou šanci třeba. Prečo? Protože podle mě jako záloha bez Pogby je totálně ztraceno. Přijde Fellaini. Aha, ok. Takže takhle zakončíme podcast, že nahráme. Víš, koho mi to připomnělo? Znáš Joe Trendy? Ne, já nesledujem YouTube scénu. No, to je komik, slovenský právě komik ze silných rečí. A takhle skončil jeho rozhovor s Pilsím, nebo jeho show s Pilsím. Prostě úplnou píčovinou, ty vole. No. Takže to je asi tak jako tady u nás, vole, že Pogbu nahradí Fellaini, vole. A vyhráme 3-0. No, jasně, a vyhrá se 1-0. 3-0, je jedno. 3-0, jo? Jasné. Aha, ok. Vonku. Super. Ale dobrý, já myslím, že asi je správný čas to ukončit. Už po světě trepeš pičový. Přesně tak, ty iPhone něco meleš a já to tady musím zachraňovat zase. Jasně. Tak. Ne, ty vole, jdeme. Hej, kámo, víš, co je nejhorší, že my jsme první podcast udělali 40 minut, ten druhý byl hodinu 10 a tohle je podle mě třeba hodina a půl. Myslíš, že hodinu a půl, podle mě tak hodinu 25. Podle mě třeba hodina 20 to bude. A ty ve za chvíli budeme dělat 3-hodinové podcasty, ne? No. A já zomrem do hladu. Ale dobrý, já si myslím, že pro dnešek zase asi nám to dalo všechno, co bylo potřeba. Hele, jestli se vám video líbilo, tak napište do komentářů hashtag rozkecáno. Jo, ať si trochu taky připomenem, protože to je vlastně nový název té rubriky, tak hoďte jenom do komentářů hashtag rozkecáno, jestli se vám to líbí, jestli chcete další díly, a tak jenom do komentářů hoďte to rozkecáno. Takže asi tak. Máš ještě něco, co bys chtěl říct? Jo. Majte se. Já taky, za mě se taky mějte a mějte se fajn ještě k tomu. Tak. Čauko. Zatím ahoj.